Takže ahoj, jo, to bylo trochu přehnaný. Já jsem Monos a dneska tady další video z Minecraftu. Pokud si pamatuju, kde jsem minule skončil, tak to bylo přesně tady. Říkal jsem si, že to tady bude takový asi malý a že to tady teda jenom vytěžím a půjdu dál to hledat. Ale když jsem viděl, že jsou tady i takhle trhliny, nebo minimálně jedna a dokonce opuštěný i doly, tak jsem si říkal, že to přeci musím natočit, protože se bojím, že tady i možná umřu. Jak jsem se ještě seká, jo, tak to bude docela problémový, potom nějaký fajty tam s pavoučkama. Takže jsem si říkal, že to natočím, protože takovýhle to těžení je aspoň trošku zajímavý, jak jsem říkal, nezajímavý je potom spíš to branch miningování. Já bych se tam chtěl nějak jako opatrně dostat dolů. Tady to železo těžit asi nebudu. Takhle opatrně musíme tady přecházet ty vole, ty rohy. Kolik mám uhlí? 20, to je zatím docela dost. Takže tady na to uhlí už kaštu, nebaví mě těžit uhlí. Jo, dobrý, tam je voda, tak tam prostě takhle jumpneme. A pak se odsud nějak naportíme pryč. Ojojoj! Ojojoj! Tak tohle ale není pěkný. Jako je to samozřejmě pěkný, ale já to vytěžím. Já to prostě udělám takhle. Tak. Fuck it! Ojojoj! Ojojoj! Guys! Ne! Ne, umři. Ne. Kolik chce hitu? Dobrý. Já tam tady vypít to. Tu železo nějaký. A vytěžíme si tady diamanty. Tu jsme na úrovni 14, to jsem fakt skočil úplně žalu. Tak to je úplná nádhera. Ještě se podíváme, co je samozřejmě v těch českách. Golden apple a nevím, jestli je úplně ideální tady. Řepa, nakonec to můžu vzít. A melon seedy, to je paráda. Jo, to je vlna, tohle ne... Oh. Wait, what? Co tady jako začíná? Něco se tady buguje, nebo něco, nějaký divný zvuk to tady dělá. Jako by se něco pálilo, tuším. Tak tohle je ovšem úžasný. Tak takovýhle start to jsem fakt nečekal. Ještě jsem začal točit. Doufám, že jich tam bude aspoň 5, abych si mohl udělat vždycky krumpáč. Enchanting table. A to je to mi jako ze začátku stačí. A jich tady 1, 2, 3, 4. Tam jich určitě bude, určitě jich tam bude aspoň 6. To prostě bude, to vím, prostě to tak bude. Tak. Uděláme si tady sticky, jinak tady to video teda už bych chtěl udělat dneska kratší, protože dneska bychom tady teda něco potěžili a v dalším videu už si konečně najdeme nějaký, do dalšího videa pak najdu nějaký to místo a v dalším videu už si začneme něco stavět. Dej mi teda to želízko, já ho tady hezky použiju na vykraftění železného krumpáče a jdeme těžit. 1, 2, výborně. Máme diamanty. Ještě jsem si teda chtěla join miner, tak by to mělo být, že? Ano, zaměnil jsem se jako miner. Vytěžíme ty diamanty, to by mělo dát i nějaký ty XPky, předpokládám. Ano, hned vytěžil jsem tuším dva bloky diamantů a už jsem... Máte 13 peněz, nějaký body, nezájem. Radši, aby se to... Oh, tady na mě skočil nějaký pavouk. Vytěž to. Tak. Jinak taky mi určitě napište do komentářů, jestli víte, jak se dělají ty resky. Já vím, že se to vždycky dělalo přes vlastně... přes... dřevěnou sekeru. Ale je možné, že se to změnilo od té doby. To se dělalo fakt dávno, takže... Ještě zkusím, jestli tady lomeno frakce, lomeno F. Nejsou tady frakce, takže to... Možná to ani PvP nebude, možná to fakt bude... Vyloženě jenom ekonomický jako server non-PVP, nevím. To brzo zjistíme, předpokládám, že tady nějaký bitky, když tak budou. Oh, tady je lapis, lapis určitě taky chci, protože tam je teď samozřejmě potřeba na enchanting. Už se neenchantuje jako dřív za 50. level. To byly taky časy, to byly hrozný časy, abych pravdu řekl, kdy se enchantoval. Oh, já se radši tady z toho vycraftím aspoň. Aspoň torčky další, než abych to vyhodil, že? Prostě se enchantoval za 50 levelů, jo, ani jste si tam neviděli, co mám tam padne, teď... Ty tam je další spawner! Co to má být? Já nechci tolik spawnerů.
Tady bych klidně používal ten kamen, ať se to zbavíme. I když ono je na něm asi Unbreaking 2, no tak. Co se dá dělat? Potom mě bude kopat úplně stejně rychle. Chci alespoň stack toho Ironu. Pak přestanu Iron těžit. A tady máme další trůl. Co v té trůle může být asi nejlepší? Vím, že tam můžou být i diamanty, to už se mi stalo, že jsem našel diamanty. Co bych tam chtěl já asi nejvíc? Netuším. Torčky. Parádní. Come on, tenhle kámen se mi nelíbí. To mě jako vůbec nějak... To se mi vůbec nelíbí, že přidali tyto ty kameny, to se mi fakt nelíbí. Tak, vrátíme se asi ty kosti. Vytížíme ještě tady želízko. Level 3 miner, tak mi to tam hezky ukazuje XPky, jo. Jakože mi přidávají se peníze, nebo jak to je, coins? No, 323 dolarů, OK. Za chvíli ze mě bude milionář. Tak, tady máme lapis, vytěžíme, no, lapis se dá těžit tímhle. Lapis se dá těžit kamenným krumpáčem, to dřív nešlo. Tím jsem si jist, že dřív lapis rozhodně nešel těžit kamenným krumpáčem. Příjemná novinka v Minecraftu, kterou jsem se právě dozvěděl. Já tomu spawneru úplně nechci jít, abych pravdu řekl. Tady jakože třeba je láva, vůbec to nesvítí. Redstone předpoklad, ten se taky nedal těžit. Kamenem páčem, to jsem taky vždycky dal těžit jenom železným. Koukám, jo, takže to vypadá, že to pořád nejde. Jo, to žilízko, kolik jich mám? 61. 64, ideální stack, máme hotový. Tady načižíme ten lapis další. Taky chci jenom tak stack, prostě chci od čeho stack, že nemám místo prostě, jo. Diamanty mám, to je asi to nejpodstatné. Ok, železo, jak jsem říkal, už těžit nebudu. Diamanty mám, to je to podstatný, takže jakoby za bydlet se už můžu, budu mít enchanting table, takže si můžu když tak enchantit alespoň ty železné věci. Come on, ty lagy jsou opravdu nepříjemný zatím. Já doufám, že se to právě pak zlepší. Ah, tak to je nádhera. Já to, aj. To je fakt nádherný. Čím tady zdraje Marva, ale já si myslím, že tady ani není. Je možný, že samozřejmě jo, tak tady si nahodíme teda železný krumpáč. 32 redstoneů, redstone ze začátku asi používat nebudu, protože obvody tady na severu nějaký dělat nechci. Jako možná nějaký ty dveře, nebo nějakou automatickou farmu třeba, aho. CZMR, to je to ekonomický server na PvP, budou minihry. OK, takže jak jsem říkal, jestli tady je nebo není PvP, tak předpokládám, že teda tady není PvP. A to je prostě teda vyloženě fakt jenom ekonomický server, kde se prostě jenom hraje friendly Minecraft. 12 diamantů, tak to je úplná nádhera. A já bych teda rozhodně radši rád na PvP serveru, i když nejsem si úplně jistý, jestli si radši rád na PvP serveru, protože jak říkám, ten nový kombat mi úplně nevyhovuje. Ok, teď jsem byl nějak už moc blízko toho spawneru a ty pavouci po mně jdou. Ojojo, a tady po mně jde skeleton, já chci odsud jít pryč, abych pravdu řekl. Stack redstoneu máme, téměř tak lapisu taky máme, ale zlato nemáme žádný, tak bych aspoň nějaký to zlato, kdybych chtěl udělat například zlatý jablko, nebo nějaký třeba koleje, taky. Nevím, co se dá ještě kraftit ze zlata. Nugety, nebo zlatý mrkve. No, nugety. Ano, nugety. To je potom na lektory, ale taky docela už předbíhám, bych řekl. Tak to tady necháme. Nevím, ale co zahodím na to, abych to zlato sebral. Zahodíme například ty koleje. Koleje předpokládám, že teď nebudu potřebovat. Tak. Oh. Tak jo, tak pojď, ne? Ajajaj, já jsem se zaseknul v tom, co má ten meč, nic nedělá. Sharpness 2, jo? Sharpness 2, a chce tak 5 hitů. Hruza. Vemem to zlato teda. A to už bude asi teda všechno. Co tady budem chtít vzít z té jeskyně? Předpokládám, že tady už žádné další diamanty nebudou. Můžeme to samozřejmě tady zkusit aspoň trošku prozkoumat. Tady na to už prostě není místo, já nevím, co bych měl zahodit, abych tady natěžil další železo. Jo, tady fakt plno, ale toho železa. To železo bych fakt rád vzal, jo, tady fakt hodně. Co zahodíme?
Ten sapling ne, můžu zahodit tady ty normální saplingy. A nebo hlínu, prostě zahodíme hlínu a natěžíme tyhle ty železný iron, železný rudy radši. Lapis taky dotěžíme. Už máme level 5 minerů. A já právě myslím, že vždycky to bylo tak, že jste, čekáte, tady je hodně železa, že jste mohli jakoby dát pravým a pak jste mohli takhle začít jako hodně rychle kopat. Že to byla jakoby jedna z těch, jako ne funkcí, ale jako výhod právě vždycky těch jobů. Ale je možný, že to tady teda není. Jak to, že se mi něco dalo, něco se mi dalo do inventáře místo toho, co jsem zahodil. A nevidím co. Takže to musíme najít. Takže něco vyhodíme. Vyhodíme. Co vyhodíme? Vyhodíme ty default saplingy. Tak točku bych taky rád sebral. Takhle. To je zajímavé, že takhle se to stejně dal do tady toho baru. Tak tady natěžíme to železo. Lapis lazuli už se předpokládám, že jsem plný, ale tak natěžíme, aspoň kvůli expům. A aby žádný další hráč to tady nemohl natěžit, takže budu klasický čurák. Tak, to tady toho lapisu já hodně. Ale já si nemyslím, že tolik lapisů budu potřebovat teď. A já tady mám dokonce další místo na lapis. Jo, možná to, co jsem zahodil, tak místo toho se tam dal lapis, protože jsem vytěžil první lapis. Jo, už mi to došlo. Asi to taky, nejsem si jistý. Takže, já už to video teda nebudu dneska prodlužovat, udělám to asi tak, teda to 15 minutový. Takže tady doběhneme na konec té jeskyně, ještě si tady vytěžíme to zlato taky nějaký, aby jsme to pak měli aspoň nějaký ten level z toho vypečení. Tak. Dobrý, ideální konec jeskyně, takže jdeme hezky lomeno na spawn. Ty vole, to je lidi. To ti jebě? Jsou jako všichni real lidi, nebo co se děje? To jako tady někde Marv, nebo jako proč je tady tolik lidí? Proč je tady tolik lidí a všichni jenom stojí na místě? To je takový znepokojující. Možná to jakoby jenom, aby bylo vidět, kolik lidí je online. Ne, jeden se tady hejbe. Je tady jako někde Marv, nebo jako proč tady všichni koukají úplně stejným směrem. Wow. Tak jo. Já jak říkám dneska, uděláme to video kratší, budu muset najít nějaký to místo, kde se ubytuju, zabydlím. Takže to bude prostě jenom běhání dopředu, dozadu, nebo spíš jenom dopředu. Takže to už doufám do příštího videa najdu. A uvidíme se doufám teda zítra v 16.00. A ještě jako vždycky, i když ono, já to uvidím u toho prvního videa. Protože tady to video, jak jsem říkal, přetáčím. By the way, tady jsem to neříkal, kdyby náhodou třeba někdo neviděl to předešlé video, jak jsem točil, tak na severu se jmenuji Monosak, tady to je takhle vidět, je to třetí vpravo od spoda. Nemenuji se MonoCZE, takže kdybyste viděli někoho, kdo se jmenuje MonoCZE, tak to nejsem já. A jmenuji se tady Morosak. Takže, abyste jenom věděli, takže mi určitě napište do komentářů. Já samozřejmě, jak říkám, že to přetáčím, takže ještě nevím, jestli co jste mi napsali právě do toho pod to minulý video. Jestli tady teda hrajete nebo ne, a jestli vás tady baví nebo ne. A ještě taky, abych to znovu podotknul, tak nebojte se, videa z CSK samozřejmě budou pořád převládat na mém kanále, ale chtěl jsem to už právě něčím jako tak nějak promíchat, ale tak nějak jsem neviděl čím, co by mohlo být tak nějak zajímavý v dnešní době. A když pak najednou Marv tady právě přišel s tím serverem, tak mi to přišlo úplně ideální, takže to už bude dneska všechno, uvidím se doufám zítra, ahoj. Woo! Ok, what the fuck. Je, ovečky se tady pasou.